Zdravím vás, já jsem Michal LeBlanc, produktový evangelista v Jablotronu. Jablotron teď chrlí spoustu nových produktů a jednou z těch novinek je Jablotron Grey 3 a o něm nám trošku víc poví Martin Škutek, náš produktový manažer. Ahoj Martine, tak můžeš nám říct, proč jsme vůbec do toho Grey 3 šli? Ahoj Michale, z Grey 3 přicházíme především kvůli poptávce na náročnější komerční projekty. Naši partneři to po nás žádají a my jsme se rozhodli jim odpovědět rozšířením Jablotron 100 o nové produkty v Grey 3 klasifikaci. Co teda Jablotron Grey 3 znamená pro našeho montážního partnera, který je zvyklý na to montovat 100? Nic se pro něj nemění. Stejný F-Link, známé aplikace, způsob, jakým instalují náš systém, jakým ho ovládají. Rozšiřuje se jim segment vyššího zabezpečení, ale se stejným systémem, jaký znají doteď. Jablotron 100. Martine, kam teda můžu Jablotron Grey 3 konkrétně instalovat? To uplatnění je široké. Představ si sklady léčiv, klenotnictví, městské archivy, nebo firemní serverovny, banky, nebo u tebe doma. Máš doma cenné sbírky, umění, nebo jsi sportovní střelec. To vše vyžaduje profesionální zabezpečení. Z čeho se teda Jablotron Grey 3 řešení skládá? Začínáme se základním sběrnicovým setem, zahrnuje ústřednu, dotykovou klávesnici, komunikátor na PCO, sirénu, magnetický detektor a modul k připojení detektorů třetích stran. A s tímhle základním setem jste schopni instalovat Grey 3 systém. Martine, já ale vím, že stupeň zabezpečení 3 není jenom o hardwareu nebo o softwaru, je to taky o něčem jiným. Co se všechno mění pro montážního partnera? Je to především o celém managementu těchto zakázek. Budete řešit důslední dokumentaci, jako je bezpečnostní posouzení rizik, projektovou dokumentaci, která musí být archivována. Budete dokumentovat spojení s pulty centrální ochrany a jejich dostupnosti. Je tam spoustu aspektů, které mohou následně pojišťovny vyžadovat. A co budoucnost Jablotron Grey 3? Kam směřuje? Pro nás to není jednorázová záležitost, ale směr, kterým jsme se vydali. Aktuálně u nás běží nové projekty rozšíření systému o bezdrátovou komunikaci, sběrnicové expandéry a nové detektory. Takže si myslím, že je se na co těšit. Já se určitě těšit budu. Martine, moc děkuju za tvůj čas a my se uvidíme příště s dalšíma novinkama ze světa Jablotronu.